Čus, já jsem zpátky s novým videem, samozřejmě, jak jinak, Crankworx Nový Zéland, to znamená Rotorua. A dneska už je den závodu, teďka to vypadá, že počasí je nádherný, ale od rána tady pršelo, furt tady byly přehánky, takže jsme dneska vůbec netrénovali. To, co jste mohli vidět v minulém videu, byl v podstatě jediný trénink, který jsme tady měli. A teď za necelý nějaký 2 hodiny by měl začít vlastně samotný závod, takže uvidíme, co ještě stihneme natrénovat, protože z těch velkých triků jsem toho zase úplně moc nedal. Takže mám ještě spoustu práce, takže jdeme do toho Crankworx Rotorua. Oh man, Jakob Wenzel! Normálně bychom měli trénink vlastně už od středy, to znamená středa, čtvrtek, pátek, sobota a dneska v neděli závod. Bohužel ty podmínky tady byly fakt šílený, jak vítr, potom 2 dny prostě deště, takže opravdu toho tréninku jsme měli úplný minimum a je to teďka docela hraniční s tím, jestli vůbec se vlastně ten závod dá jet, ale včera jsme měli aspoň nějaký trénink, takže teďka doufáme, že budeme mít aspoň třeba 2 dobré hodinky, což, jak říkám, není úplně ideální před takovýmhle velkým závodem, zvlášť když je tady úplně nová trať, ale bohužel prostě takhle se to docela často stává na závodech, takže musíme s tím pracovat a musíme z toho zkusit vymáčknout to nejlepší. No, just landed flat. Oh. Rotorua. What was your last contest? Last contest was district ride. What part of the session are we in today? What part of the session? What part of the competition are we in today? Just before finals. Okay, half an hour or what? Sure. Just focus on that for k tomu, co se stalo? Ten první rovný skok s tím dřevěným odrazem je takový pozvláštní, celou dobu jsem ho flipoval, říkal jsem si, že by bylo dobrý tam dát cash roll a že by to tam mohlo docela dobře fungovat. Super jsem se odrazil a měl jsem pocit, že se mi to hodně točí, takže jsem se otevřel a nakonec jsem skončil nedotočený, přehodilo mě to přes a praštil jsem se docela dost do hlavy, takže jsem musel projít takzvaným concussion protokolem, to znamená, jestli nemám nějaký otřes mozku. Čímž jsem prošel v pohodě, takže mám palec nahoru, můžu dál pokračovat.
ale samozřejmě to není úplně ideální, protože jsem přišel o část tréninku a už máme fakt jenom asi půl hodiny, takže není to rozhodně úplně ideální, tak uvidíme. Ještě dáme doufám pár jíst aspoň, než to začne, ale představoval bych si to samozřejmě trošku jinak. Tak jo, tak to je všechno z tréninku, bohužel. To je všechno, co jsme stihli. Rozhodně to není úplně ideální. Neřekl bych, že mám připravenou nějakou úplně skvělou jízdu. Spíš takovou, doufám, že na jistotu. Takže zkusíme na první jízdu a uvidíme, jak to potom se bude vyvíjet po té první. Určitě jsou tam spoustu věcí, které by jsem tam mohl potom to vylepšit, pokud bych tu první jízdu zajel dobře. Takže uvidíme. Držte mi palce, jdem na první jízdu. Let's go. Let's go. Let's go. První jízda, rozhodně ne žádná jízda snů, ale sjel jsem to, utekly mi tam jenom nějaký menší věci, takže nic úplně hroznýho. Docela jakoby zajímavý moment byl ten, když jsem jel na ten poslední skok, na ten backflip Superman seat grab. Vůbec jsem neměl rychlost, nestačil jsem si zašlapat a myslel jsem si, že tam snad ani nedoskočím. Takže to rozhodně nebyl žádný krasavec, ten super seat. Ale jinak docela v pohodě jízda, takže ještě jedna přede mnou. Doufám, že to trošku vyčistím, mám tam pár věcí, které bych chtěl přidat, takže uvidíme, no. Samozřejmě ty věci a ty okolnosti tady nebyly úplně ideální, takže uvidíme, budu dělat, co se bude dát. Jdem na to, druhá jízda. So Jakob having a clean run in that first time, you know he's going to be looking to step up that score. Oh, slips his pedals there, but he's got some time. Oh, he gets some pedals in. Speed. Yeah, unfortunately, just not enough speed to keep that place. But yeah, there we go. Straight to pedals on that backflip Superman C crowd. Obviously not the run that he wanted, but gotta love it when the rider puts on a show for the crowd in the middle of a throwaway run. Tak jo, takhle pro mě letos dopadlo Crankworx Rotoru a samozřejmě ne úplně to, jak bych si to představoval, ale nějak od začátku se to úplně nedařilo, samozřejmě měli jsme spoustu potíží s tím počasím, takže tréninku bylo minimálně, potom jsem měl ten pád těsně před tím finále, který sice jsem tím concussion protokolem prošel, úplně v pohodě, ale trochu jsem si rozhodil krk, takže nebyl jsem úplně v pohodě, nebyl jsem v takový té náladě nebo v té připravenosti to prostě úplně poslat, takže to je trochu škoda. Co se týče té druhé jízdy, tak tam mi při tom double tailwhipu sjeli nohy a i přesto, že to vypadalo, že je tam ještě hodně času na to se srovnat, tak já jsem dost vyjel z té stopy, kde to bylo měkký, sebralo mi to spoustu rychlosti a to byl prostě v podstatě konec. To je docela škoda, protože měl jsem ještě připravený určitě nějaký další věci, které jsem do té jízdy chtěl přidat a vylepšit jí. Takže to mě trochu mrzí, no. Ale to se nedá nic dělat, tak to prostě na závodech někdy chodí a ne vždycky se to úplně podaří.
Já doufám, že i tak vás to bavilo. Já tady na Zélandu ještě budu zůstávat nějakou dobu, mám tady s sebou dokonce i freeridový kolo, takže chtěl bych tady vyzkoušet nějaký bikeparky, což jsem ještě v minulosti neměl možnost, takže to znamená další videa pro vás určitě. Tak jo, hele, to je úplně všechno už pro tohle video, doufám, že jste si to užili, díky za sledování a vidíme se příště. Čus!